Myslí si pan Bartoš, že by zvládli situaci s covidem lépe než stávající vláda? A proč? Já to řeknu, ano, myslím si, že bychom to zvládli lépe. A proč? A myslím si, že by to i vláda v jiné konfiguraci, než v které sedí pan premiér Babiš, který prostě ze všeho udělá strašný guláš, tak by to zvládla taky lépe, protože když mám možnost bavit se s ministrem, a dneska jsem se setkal s panem ministrem Blatným, procházeli jsme tu strategii. S panem ministrem Plagou. S panem ministrem Blatným. Minulý týden s panem ministrem Plagou procházeli jsme parametry návratu dětí do škol. My ten náš plán, což není nějaký cár papíru, jo, tam jsou výpočty, tam jsou prostě grafy, s kterými se počítá, je tam plán, jak by to mělo zafungovat. A normálně to funguje, akorát pak to vletí do té vlády, pan premiér se rozhodne, že si to, že by mu vynadali školáci, kdyby ty maturity najednou takhle nechtěla, všecko je... Moc omlám, ten dotaz směřoval, co vy byste dělali lépe? No tak my co jsme, vy byste dělali my jsme, jinak a lépe podle tak, tak my jsme od počátku byli velmi konstruktivní, ale i před tím covidem. A když ta situace začala, my jsme si sedli s vládou, připravili jsme ten program, jmenovalo se to Budoucnost řešíme teď, kde byly strategické kroky až vlastně po konec tohoto roku a dál, kdy jsme řešili tu první vlnu, obranu před druhou vlnou. Ty věci, které třeba i nakonec vláda realizovala, u chytrý karantény, u toho projektu, u zrodu stáli Piráti, Patrik Zandl, skupina kolem COVID-19.cz, to všechno byly lidi, s kterými jsme komunikovali a šli jsme na tu systém trasování, chytré karantény, podpora e-roušky, kapacity laboratoří. Olga Richtrová se z donucení za rok stala jako velmi erudovanou v oblasti vakcinace, v oblasti způsobu vzorkování a testování v laboratořích. No a, pardon, takže, a teď, když se přesuneme do března 2021? Tak my jsme postupovali vlastně celou dobu, tak spoustu těch věcí ta vláda nakonec udělala, ale pozdě nebo ne tak dobře. A teď jsme opět přišli za panem premiérem. Já jsem se s ním setkal asi před 2 měsíci, jeli jsme tenkrát do těch Průhonic, ty lidi, jako, že to je nějaká ostuda, jako o víkendu, kdyby mě někdo řekl přijď v neděli, tak taky řeknu asi přijď k nám, kde bydlím, ale to je jedno. A dali jsme mu jednak nějaké strategie a pak jsme mu dali celý plán za 5-12. A z něj už ta vláda, pozor, aby jsme se to jako řekli, ty věci realizovala. Tam bylo podchycené nutno zavedení testování ve firmách. To, že to není dobrý ještě, že to jsou špatné testy, že tam není ta frekvence dostatečná. To je přece jedno z klíčových věcí a ta vláda do toho šla. Sice bez přípravy, najednou prostě ty firmy často posílali svý lidi na veřejné testy, tím pádem se to čekání prodloužilo. Šli jsme i... Čili vy tu vládu chválíte? Ne, tak ono se to rade. Já jsem rád, že i když jsme opozice, tak pokládáme na stůl věci, které mají oporu v odborné komunitě. Ať si vezmete komentáře pana Kulvejta, lidi, kteří se tím zabývají dlouhodobě a radí vládě, my se s nimi bavíme, tak též. Tak třeba i ten model Rakouska, co má třeba i Řecko, na který se díváme skrz prsty, dejte maximální nemocenskou lidem s covidem, zvýší se vám procento lidí, kteří budou nahlašovat ty kontakty a půjdou domů. Tam jsme měli 0,2 v plzeňském kraji, 0,8. To se pak povedlo, byla schválena takzvaná izolačka. No, není teda ideální, ta vládní, ty kroky, které vy navrhujete, tak přijímá. Podle vás tedy asi pozdě, no, ne, tak ale ona, ty kroky realizuje. Když se podíváte na dobu před covidou, tak spousta legislativy, které prošly sněmovnou, byly původní pirátské návrhy, akorát se je potom vláda představila třeba o půl roku později, ne úplně včas, ne úplně v ideální formě, ale jako víc z té opozice udělat nemůžete. A já jsem za to rád, že se ty věci nějakým způsobem aspoň dějí, a že má v danou chvíli za ně kredit někdo jiný, tak to třeba znáte z akademického světa, že 10 lidí dělá na projektu, ale svítí nad tím to jedno. Pane předsedo, teď máme konec března, příští týden budou Velikonoce a když se podíváme na to, co teď poslední dny opakovaně tweetuje vicepremiér, předseda ČSSD Jan Hamáček, tak on ukazuje graf, jak vypadá situace, ta zelená křivka je Česká republika, on každý den ten tweet aktualizuje a píše Jan Hamáček. Situace se nadále zlepšuje, patří za to velký dík všem našim spoluobčanům. Současně máme obrovskou šanci rychle stlačit epidemii a zahájit pomalý návrat k normálu. To je tedy tweet z dneška. Jak tam nejsou napsaný žádný ty výhledy časový, že? No ale, tak, mě zajímá, první věc, máme tady ano, padající křivku ano, a ostatní, jenom pardon, zeptám se. Máme padající křivku České republiky, Maďarsko, Polsko, Rakousko, Německo jsou trendy na opačných, na stoupajících. Tak neznamená to, že ta současná opatření prostě zabírají a že se situace v Česku zlepšuje? No to zabírají, ale to jako když lidem zakážete všecko a nebudou se potkávat, tak se ten vir nebude přenášet. No a není to o co usilujeme? Zeptal jste se mě na to, jak já vám povím. Já jsem se teda včera trošku naštval na setkání s vládou, ale napsal jsem to pouze do chatu, ani jsem tam nevyrušoval tím. Jako to, že včera pan Hamáček řekl, ale už nejsme na tom nejhůř, už to Maďarsko jako jde nad nás. To jako není žádná výhra, my bychom se měli poměřovat se státama, kde to zvládli. Tohle to je počet
případů. Podívejte se na počet celkových úmrtí v zemích na světě v přepočtu na 100 000 na milion obyvatel a vyjde vám Česká republika jako první. Počet úmrtí má zase tento, zpoždění, potom je klesající. Tato klesající křivka, a to mě trošku vadí, protože to jsme se u té vlády nedozvěděli. Tak v tomhle tom cyklu, v tomhle lockdownu, od tom novém nouzovém stavu, se zavedlo několik velmi zásadních a věcí s velkým impactem. Povinnost nosit respirátory ve vnitřních prostorách, v dopravních prostředcích. Ale také venku, kde je zástava. Venku, to si myslím, to furt jako mi pan Blatný nevysvětlil, když všude jinde mají tu distanci, když míjíte někoho na několik, že to musíte mít, ale ne, že jste po ulici sám a nechme to být, ale kdyby to ta vláda tuhle ten nesmysl zrušila, byl bych velmi rád. Zavedly se ty respirátory, zavedlo se i po, a to nebyly jenom Piráti, to byl Svaz průmyslu a dopravy, kteří to říkali, takže zavedlo se to testování ve firmách, který má nějaký efekt. Udělali se teda ta covid nemocenská, aby lidi chodili na tu nemocenskou, aby se nevyhýbali z ekonomických důvodů. To, a poslední věc, ta regionální omezení na cestování. Čili zákaz cestování. Zákaz cestování. No, tam teda vláda povolá. No a teď vy máte čtyři prvky. Plus a do to toho platí vám jde, od 1. března. Plus vám do toho jde, plus vám do toho jde to očkování, které snižuje ten počet a v jistém smyslu to hraje i ta promořenost, že už ty lidé jako mají třeba tu imunitu. A ta vláda vlastně není schopná říct, který z těch efektů jako toto výrazně způsobuje. Já si nemyslím, že ta samotná mobilita, a ta data nám ta vláda nepředložila. My nevíme, kolik v těch firmách se udělal celkem testu, jaký byl ten záchyt. Takže buďme rádi, že teď to klesá. Nejsme na číslech, že bychom si mohli říct, a špitály jsou v pohodě. To je další indikátor, který tady není. No a pardon. Křivka klesá, vicepremiér i v minulých dnech psal, vládní opatření zabírají počet nově nakažených v sedmidenním průměru klesá. Ale já jsem tak není, to, není to dobře, ale já jsem to, ale to že říkal, ta vládní opatření ano, jako ale celé. To říkal tady. Jsme na konci března, čekají nás Velikonoce, čeká nás jaro. Není pozitivní, že ta vládní opatření jako celek zabírají? Ale ta opatření jsou nějaký prostředek. Tak zeptám se, je pozitivní, že spousta firem zavírá? Je pozitivní, že lidi nemají na účtě ani 10 000 zálohů v těch? Je pozitivní, že ty děcka nechodí do školy? To přece není. Ten problém není křivka a počet zjištěných případů. To je celková kvalita života v České republice. Na začátku, a my jsme to dělali s lidma z CERG, s behaviorálními ekonomami, jsme si řekli takový pravidlo. Udělejme ten svět, město, nepříjemný pro šíření viru a příjemný pro lidi k životu. A na to příjemný pro lidi k životu se téměř zapomněla, jak já jsem rád, že děkuji lidem, protože lidi dodržují ty vládní opatření, i když jim třeba nevěří. Jo? Řada, ten boj vedou jako boj s covidem, kromě toho, že vláda teda do toho dává naše peníze z daní z rozpočtu, teda teďkon spíše z půjčených peněz, tak jako ten boj s tím covidem platí lidi svým časem, lidi, že se starají o děti, firmy tím, že prostě jsou zaúvěrovaný, jako to. Vy jste předseda opoziční strany, včera i po jednání s premiérem jste mluvil o tom, že nemáte údaje a data, co a jak funguje. Co vy byste teď jako předseda opoziční strany dělal jinak? Ta opatření byste měnil, tak jak jsou nastavena teď? Tak my jsme identifikovali několik opatření, které si myslíme, že jsou zbytečné. To je to nošení těch roušek, když nikde nikdo není. Pak je to ta nemožnost vyrazit těma lidma na chatu, prostě na rekreační objekt, který mají. Jo, to není nebezpečný, když tam někde necouráte, nesetkáváte se na nějaký party na zahradě. To samo o sobě mobilita není problematická. Je to mobilita, když odjedu z města A na město B. Ano, ale mobilita sama o sobě není rizikové chování. To, že někam jedete auta, ty lidi jezdí do práce sem a tam. Ty lidi jedou třeba za těma rodičema v rámci těch výjimek, tak by měli jedu s rodinou na delší dobu na svůj rekreační objekt. To si myslím, že není problematický. Já furt nevidím, a to je ta hlavní otázka. My se o tom ještě budeme bavit zítra na klubu i se Stanem, protože pokud si vezmeme, co v tuhle tu chvíli je faktický benefit existence nouzového stavu, tak je to právě to uzavírka těch okresů. Já jsem o tom bavil s hejtmanama, ale tak bychom měli sakra vědět, že ta uzavírka je ten klíčový prvek, který musíme kvůli tomu mít nadále nouzový stav. Jo, a to prostě ta vláda neví. A přece od začátku té pandemie, i u té charakteristiky, když někdo šel na PCR test, jste měl vědět, v jaké je věkové, to snad víte, v jaké je věkové skupině, kde se přibližně nakazil, jak se pohyboval. A my teď jako furt ta data jsou, pan Dušek vždycky přijde, ukáže nám takovéhle grafy, které popisují jednotlivou situaci, ale ta vláda to vždycky nechá dojít do nějakého momentu a pak jako udělá všechna ta omezení. Takže vy ani nevíte. Premiér dneska ráno na Primě říkal, že vám posílal ta data o snížené mobilitě právě. No, ty mi přišli dneska ráno. Takže asi máte. Na třikrát. Ale no.
ale nejsou vypovídající to, že jako když vidíte, že ta mobilita, já jsem se včera o tom bavil, myslím, že to říkal pan Stanjura, on je z toho Ostravska a ukazoval, jaký jsou ty modely té mobility před tím opatřením a potom opatření a ukazoval tam nějaké jako časové sady a oni se překrývali, takže vlastně ty lidi tam jako výrazně se to nemění, akorát s tím, že teda nemůžou odjet jako na víkend na ty svých a ty lidi z té metropoly.